Mezinárodní trestní tribunál vydal zatykač na Vladimira Putina. Stíhání ruského prezidenta soud zahájil kvůli únosům ukrajinských dětí z okupovaných území do Ruska. Údajných válečných zločinů se podle soudců Putin mohl dopustit ať už přímo nebo prostřednictvím jiných osob. Haagský tribunál zároveň vydal zatykač i na ruskou dětskou ombudsmanku. Mezinárodní právo zakazuje okupačním silám přesouvat civilní obyvatelstvo z místa jejich bydliště na jiné území. Zvláštní ochrany pak požívají podle ženevské úmluvy děti. Obsah zatykačů zůstává tajný z důvodu ochrany obětí. Mezinárodní trestní tribunál považuje ochranu obětí a zvláště dětí za velmi důležitou. Nicméně v tomto případě se soudci rozhodli o vydání zatykače informovat, aby se v budoucnu předešlo páchání dalších zločinů. Putin je bez pochyby odpovědný za válečné zločiny a za zločin agrese má stát před soudem. Vítám, že Mezinárodní trestní tribunál k vydání zatykače na Putina přistoupil. A já teď ve vysílání vítám Vladimíra Votápka, bývalého generálního konzula v ruském Petrohradu. Dobrý podvečer, zdravím vás. Hezký večer. Rusko už se nechalo slyšet, že jurisdikci Mezinárodního soudního tribunálu neuznává. Co tedy vydání takovéhoto zatykače reálně znamená pro ruského prezidenta? Tak je to obrovský symbolický krok, o tom není třeba mít pochyb. Je skvělé, že k tomu Mezinárodní soud přistoupil a vydal tento zatykač, protože nyní jsou jaksi vyložené karty i na stole. A ano, může být, že Rusko neuznává jurisdikci Haagského soudu a chápu, že může být problém s vydáním zločince Vladimíra Putina mezinárodní spravedlnosti. Ale to nic nemění na tom, že je dobře, že soud tento krok učinil. Vydání toho zatykače chtěli soudci nejdřív údajně držet v tajnosti. Nakonec ho zveřejnili s tím, že může zabránit dalšímu páchání zločinu. Nemůže tohle ale zároveň uvrhnout případné oběti do dalšího nebezpečí, čemu by mohli v Rusku čelit? No, ty oběti, děti unesené v Rusku, samozřejmě jim hrozí nebezpečí. Hrozí nebezpečí v tom, že jim bude změněna identita nebo při nejhorším, že budou nějakým způsobem zlikvidováni, tak aby podle ruského přísloví, když zmizí člověk, tak zmizí problém, tak aby se zbavili tady toho problému. Ale ten zločin těch deportací a zadržování dětí je tak rozsáhlý a tak dobře zdokumentovaný, že ani tohle by Rusům nepomohlo, naopak prohloubilo by to ten zločin, udělalo by ho to ještě odpornějším a způsobilo to ještě masovější odsouzení mezinárodního společenství. Takže já doufám, že těm dětem, těm obětem žádné akutní nebezpečí nehrozí, i když jsou v rukou Ruské federace. Co tady předjímáte, že se bude dít dál? Teď se strhne právní a argumentační bitva. Rusko, Kreml, ta oligarchie, která v Rusku vládne, se bude snažit vnitřnímu jaksi konzumentovi, ruskému publiku vysvětlit, že je to zase další nějaký pokus mezinárodních imperialistů podkopat pořádek v Rusku a útočit na Ruskou federaci, která je samozřejmě jaksi zosobněním všeho správného, spravedlivého. A nepochybně bude Kreml hledat i své spojence jaksi mezi dalšími národy, bude se obracet na nejrůznější osobnosti a bude od nich chtít, aby prohlásili, že Haagský tribunál nemá soudní pravomoc nad Vladimírem Putinem nebo nad Ruskou federací. A nepochybně k tomu budou uvádět nějaké důvody. Stejně tak jako samotný tribunál nebo příznivci toho souzení budou uvádět argumenty svoje. Já netvrdím, že ta právní situace je krystalicky čistá, ale jsem přesvědčen, že je vhodný čas přistoupit k trestání ruských válečných zločinců, tak jako například se mezinárodní společenství po druhé světové válce dohodlo, že bude soudit válečné zločiny spáchané mocnostmi osy. I když proto nebyl úplně jednoznačný jaksi právní podklad. V čem podle vás ta právní situace, jak jste zmínil, není tedy tak krystalicky čistá? No, teď se bude vést diskuze o jurisdikci. Rusko odstoupilo od tady toho Haagského tribunálu. Samozřejmě, že to udělali účelově, udělali to v předvečer své války proti Ukrajině, tak aby si zarušili podle jejich představ beztrestnost.
Jestli se jim to podaří nebo ne, to záleží na dalším. Ale ještě jednou, já jsem přesvědčen, že mezinárodní společenství musí najít nějakou cestu, jak právně čistým, spravedlivým způsobem, nicméně účinným způsobem potrestat válečné zločiny, kterých se Rusko dopouští a kterých se dopouští především jejich čelní představitelé, v první řadě Vladimír Vladimirovič Putin. Soud vydal zatykač ze stejného důvodu také na ruskou dětskou ombudsmanku. Myslíte si, že právě v jejím případě je pravděpodobnější, že by ten proces řádně proběhl? Já si myslím, že obě osoby se budou snažit využít ochrany Ruské federace a neumím si představit, že by se jeden nebo druhý dobrovolně dostavil do vágu a tam čelil obvinění. Takže jsem přesvědčen, že se budou skrývat na území Ruské federace a Ruská federace bude tvrdit, že je nemusí vydat do Hágu. Říká Vladimír Votápek, bývalý diplomat v Rusku. Díky, že jste byl naším hostem a pěkný večer. Bylo mi potěšením.